Ahoj Jida, mám tu pár očotu. Doufám, že se vám video bude líbit. Je to skurvý hra. No je, vole, když to tam co geekem proletělo, vole. Mezi nohama jsem mu lízl šourek, vole, nebo já nevím. Píči. Ne, hlavně ten šourek. Lízl šourek? Tak jo. Ale lízal šourek. Co je? Jsem si chtěla podělit, co zkušenost s Maxem. To je hashtag bulvar, víš? Oh, give in! Lose your mind! Jesus! What do you want? I want mod. Okay, what are you gonna do for mod? Also, Wally is better movie than Shrek. No, nebo Aidy. Jak chceš? Který je Aider Y? Jo. Pečo. Nebo Solená Adriana. Pečo. Žolik. Žolik, Pečo. Žolik, Pečo. Grinder. Pečo. Grinder. Já tady třeba vůbec nemusím bejt, ty malé.